Petřkovice ovládl běh olympijského dne. Se koná v několika městech České republiky. Tady v Petřkovicích to pořádá základní škola a tělovýchovná jednota Petřkovice. Děti byly rozděleny do kategorií dle věku a každý malý běžec obdržel také startovní číslo. Cílem je tedy dostat děti do pohybu a potom tedy se pobavit v té, bych řekl, druhé části. To je zábava formou, že děti dostanou, každý dostane nějakou odměnu. Unikátní kategorií pak byl běh maminek z kočárky. A chtěl bych poděkovat za podporu běhu místním sponzorům a obecní úřad. Patrony této akce se stali známí sportovci. Přivítali jsme tady bývalé československé olympioniky, paní Táčovou, bývalou gymnastku, a pana Josefa Mikuláše, bývalého československého reprezentanta v ledním hokeji. Jsem rád, že přijdou tady tihleti lidi podpořit tuhletu akci a že tady je z toho pěkné odpoledne. V Petřkovicích mě to vždycky velmi těší, protože tady je to takové spontánní, je tady přítomen i ředitel školy a je tady starosta a jsou tady moji známí. Tato akce je jedinečná svého druhu, protože tady jsem po třetí už a úplně cítím, jak ty děcka to prožívají opravdově. V Petřkovicích se v tento den řídili heslem sportu zdar a běhu zvláště. Z Petřkovic Markéta Jeníková.